Strana 21, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak jdeme počítat 3,14 krát kolik rovná se u 31,4. Desetiny, jak to mám zjistit? A ah, počkat, já už vím. Tady jsou vlastně stejné číslice, ale to číslo je jiné, jenom díky tomu, že je někde jinde desetiná čárka. Takže, co se tady vlastně událo mezi těmi dvěma čísly? Desetiná čárka se nám posunula o jedno desetiné místo doprava, to znamená, že bylo násobeno. 10. 4,25 setin krát, nevím, rovná se 425, takže tady se nám desetiná čárka posunula, posunula o dvě desetiná místa doprava, čili je násobeno něčím, co má dvě nuly a to je stovka krát 100. Sto. No já si myslím, že já jsem vám teďka ukázal, jak by se to dalo počítat, tak si přerušte video, no a zkuste to dodělat sami. Tak máte, tak ještě společně. 7,532 tisícin krát tisíc. Tady se posunulo o 1, 2, 3, 0, desetiná místa, 7532, 8,522 tisícin krát. A tady jsme byli, tady a posunuli jsme o 2 desetiná místa, čili krát 100 tady, to je jasný, krát 10, aha, a tady jsme měli tady desetinou čárku a 1, 2, 3, co má 3 nuly, tisícovka krát tisíc, tak pozor, tady se ještě něco připisovalo, takže já si tady si ukážu, kde mám desetinou čárku a 1, 2, takže krát 100 a tady krát 10. Tak a teď jsem zvědav, jestli to máme taky tak. Všude, všude se nám to schoduje. Takže objevili jste, čím bylo násobeno desetinné číslo, zda desetistem nebo tisícem. A pamatujete si, že když násobíme deseti, posunujeme o jedno desetinné místo doprava, když násobíme stem o dvě desetinná místa doprava a když násobíme Tisícem tak desetinou čárku posunujeme o tři desetiná místa doprava.